kartice. Dobré odpoledne mým studentům, dobré odpoledne i hostům, kteří sem přišli z vnějšku. Všechny vás srdečně vítám na besedě s Martinem Ryšavým. Dobrý den. Jsou různé typy hostů, každý z hostů se na besedy se svými čtenáři nebo potenciálními čtenáři připravuje jinak, ale aby si autor Cest na Sibiř zorganizoval i počasí, aby do normálně subtropické Olomouce tady od rána poprvé v letošním roce, nebo této půli roku, nepočítáme-li mrazivé jaro, zaval arktický vichr, tak takovouhle vyspělou dramaturgii myslím, že ještě nikdo z našich hostů neměl. Martin Ryšavý, aspoň krátkosti představíme, je spisovatel, autor několika knih, z nichž největší slávy a ocenění se dostalo 2 románům, a to Cestám na Sibiř. Já vám samozřejmě všechny knížky pošlu, jak je mým dobrým zvykem, kdybyste ještě nikdy neviděli, tak si je pošlete. Toto je vlastně to první vydání, ale Martin přivezl nové, jednosvazkové, ale obsahuje totéž. V zápětí vlastně s odstupem 2 let. Dneska budeme těžce rozpomínat, že? Nevím, fakt nevím, 2 třeba v rozpětí 2 let vyšel určitý vlastně epilog, Cestám na Sibiř svým způsobem, román Vrač, také oceněný Magnézií Literu, tak to třeba jiné řady, ale Martin Ryšavý nezačal svou literární kariéru komitosvazky, ale začal jsem psát už dřív, takže já tady mám knížku, která se jmenuje Lesní chodci, možná jste někteří viděli film režiséra Ivana Vojnára. Toto je vydání z roku 2011, ale ten text si předpokládám starší. 2010 bylo první vydání. Ten text je ale... 2000. A já mám, myslím, že vydání z roku 2011. Tohle je 2011 a to první je 2000. 2000, takže také z edice Revolver Reví, takže pošlu. No a poslední z těch beletristických počinů, když tento má asi nejblíže k dokumentaristice, je knížka, kterou je těžko žánrově zařadit, je to vůbec možné. Textová koláž z dokumentů, a to je text nazvaný, nebo soubor textů nazvaný Stanice 4-spojtový ostrov. Takže já pošlu z druhé strany. Martin Ryšavý kromě literární tvorby, která nás asi tady dneska zajímá nejvíce, tak je dokumentaristou. Zejména se věnoval, ještě věnuje, o tom si taky můžeme povídat, cizokrajiným tématu, vlastně našem vzdáleném české realitě, ale to možná už se taky změnilo v té době. Je ceněným documentaristou, vlastně tvůj film, který se jmenuje Země snů, tak získal prestižní cenu Pavla Kouteckého, a to už tenkrát byl docela v konkurenci, protože filmy třeba Vida Čálky nebo Dua Raimonda Kusa, které byly mediálně asi známější. Takže a přesto to získal dokument Země snů. A je to vlastně jeden ze 3 dokumentů, které se věnují tematice vietnamských, buď imigrantů nebo života Vietnamců, kteří u nás působili do Vietnamu, ale samozřejmě také dokumenty, které se týkají života na Sibiři. Všechno pravda, já nemusím ani nic říkat. Upřesníme, Bůh ví, jak to je, protože on by se hledat, co čteme na internetu, ale on to dělal úplně jinak, to stejně nevypořádáme. A profesně, nic vlastně z toho, co jsem tady teďka řekla, tě neživí. No neživí, živí mě FAMu, já učím na FAMu a kdybych neučil, tak bych se neuživil. No a co vlastně na té FAMu děláš? Vedeš katedru? To je úřední činnost, to umím, to se podepisují papíry a telefonuje se a píšou se maily. To mi právě k tobě tak jako úplně nesedí. Tak... No, to taky dělám nerad, ale no,
A pak k tomu patří to, že vedu nějaké semináře a to je problém, protože já vlastně to, co si myslím, že mám učit, tak vlastně učit neumím, protože to ani učit nejde. Psaní scénářů, no. To je, já nad tím přemýšlím teďka celou dobu, jak jsem jedu, ale ne kvůli této besedě, ale protože to nějak řeším i osobně, no, že co to ty scénáře vlastně jsou a k čemu jsou a k čemu jsou scénáristi. A já nevím, ale jestli to je tady dobrý místo. No, já s tím mám problém. No, tak prostě zjednodušeně řečeno, je něco jako filmový průmysl a je něco jako filmový umění a tyhle dvě oblasti spolu tak jako volně souvisí, ale ne úplně. Spousta věcí, které produkuje ten filmový průmysl, se uměním moc nazývat nedá. A na druhou stranu zase to, co by se asi uměním nazývat dalo, nevzniká průmyslovou cestou, vzniká to často amatérsky, vzniká to za komplikovaných podmínek. A vlastně ty lidi, kteří přicházejí na FAMu, tak někdo víc, někdo míň má v téhle věci jasno, kam chce směřovat. Jestli spíš do toho umění nebo spíš do toho průmyslu a jestli je možné ty věci spojit a jakým způsobem. A v tom nějakým jako klíčovou roli v tom právě hraje ten moment toho scénáře, protože scénář na jednu stranu definuje to natáčení filmu v nějakých mantinelech, který se potom víc nebo méně dodržují. Na druhou stranu existuje spousta autorů, kteří v tom filmu pracují bez scénáře a považují to za vůbec jako podstatný základ toho uměleckého oboru. A od 60. let existuje kult režiséra a autora, který si píše scénář sám, takže studenti scenaristiky vlastně mají někdy problém vůbec své kolegy z katedry režie oslovit, protože panuje dojem, že nikdo ty scenaristy nepotřebuje a vlastně to není dojem, ale je to i pravda. 99% scénářů, který se na té katedře napíšou a že jsou to mnohdy dobrý látky, se nikdy nenatočejí, ani se nedostanou k žádnému producentovi. A když se mě ptají uchazeči, jak to vlastně s tou scenaristikou jako s oborem vypadá, no tak kolik lidí se tady v České republice živí psáním scénářů pro film. To jsou 3 lidi. Jo. A teď na té katedře každý rok se tam hlásí 120 uchazečů. Jo. Takže otázka je, co pak ty lidi mají jako dělat a k čemu vlastně ten obor je a co jim vlastně jako máme říkat. A takový ty nejnadadější děcka od nás potom buď jdou psát knížky, nebo jdou dělat divadlo, nebo točí dokumentární filmy, nebo sami režírujou, nebo píšou do novin, nebo si založí oční optiku, nebo jdou obchodovat se zrním, prostě cokoliv. Jo. Takže ten problém je, jakože kdo to vlastně ten scenarista je a co to vlastně jako tvoří, případně ještě pro koho. Protože ten režisér, ten si prostě na konci FAMu odnese sebou natočené prostě, já nevím, 3, 4, 5, 6 filmů podle těch řádných cvičení, kameraman taky, střihač taky, dají si to do portfolia, kamkoliv přijdou, ať už jsou chytří nebo hloupí, šikovní nebo míň, tak prostě mají něco za sebou, to můžou takhle ukázat producentovi, mamince, manželce, Pánu Bohu, prostě můžou to vzít, ukázat, něco mají. A ten scenarista má takový zvláštní text, který především má tu vlastnost, že se hrozně špatně čte. Jo? Je tam třeba napsáno, Petr vstoupí do dveří a řekne dvojtečka. Jo? A to nikdo nechce číst, takovýhle věty. A nikdo si zatím nepředstaví, že toho Petra hraje prostě Johnny Depp a že to je skvělý. Jo? Jakoby ta translace, ten přechod od toho scénáře k té konkrétní představě o filmu dělá mnohdy problém i profesionálním producentům a režisérům, na to, aby to přečetli nějaký známý nebo někdo, kdo prostě potom vám řekne, jo, je to fajn, to je jako hezká věc. Jo. Takže ty scenaristi s tímhle nějak žijou a vlastně jako to, co my se snažíme v nich nějakým způsobem jako nějak kultivovat, ani to slovo nemám, prostě nějak dávat prostor nějaké jejich jako autorské osobnosti, ale oni musí přemýšlet, co s tou osobností mají udělat, jakou strategii v životě si s tímhletím uměním, neuměním počít. A mnohdy prostě dřív nebo později ty lidi začnou mít pocit, že jim jako něco na té škole se nedostává.
a začnou se dožadovat toho, aby mohli natáčet, aby režiséři si brali jejich filmy, nebo začnou přemýšlet o profesi režiséra, když zjistí, že nikdo jim to jako nechce režírovat. A tak, no, a je to takový jako komplikovaná životní role. No. A já vlastně v té své situaci, na rozdíl třeba od svých kolegů, kteří nemají problém s tím, že scenárista plní určitou roli právě v tom filmovém průmyslu a tam patří a o to by měl usilovat, tak já mám představu trochu jako jinou, ale vlastně pořádně nevím ještě sám jakou. No. Je mi to jako teďka složitý to říct, ale vlastně mi to není jasné. A co to by dala scenárista? Ty jsi vystudoval, ty jsi absolvent, že, té školy. Byla to tvoje druhá vysoká škola? Dala mi, jako pokud jde o to konkrétní studium, tak mi nedala lauter nic. Fakt jako nic. Nula prostě. To jediné, co mi dala, bylo, že jsem tam poznal kolegy, studenty, se kterými jsme si navzájem ukazovali, jak se to jako natáčí a stříhá. A sami jsme si nějak řešili, který témata jsou důležitý. A vlastně to jediné, co mě ta škola vlastně dala, to byla osoba pana profesora Karla Vachka, který vlastně má na svědomí do určitý míry celou tu poměrně silnou generaci dokumentaristů, která v Čechách, si myslím, představuje to lepší z české kinematografie. A Karel Vachek jako zajímavý autor a docela dobrý pedagog, který samozřejmě ty studenty vede jedním určitým směrem a k jiným je netolerantní, ale je to jeho jako oblast, prostě, v který funguje, tak on představoval pro řadu lidí na FAMu obrovský impuls, protože zaprvé jim vysvětlil úplně jiným způsobem, než se tehdy jako říkalo, proč a jak může být dokumentární film uměním a jakou roli může ve společnosti hrát, velmi konkrétní věci, které studenti potřebují nutně vědět. A druhá věc, kterou udělal, je, že vlastně osvobodil ten dokumentární film, nebo ukázal, jakým způsobem je možný ho osvobodit od nějakých jako starodávných klišé a zařadit ho do kontextu třeba světového umění, dejme tomu, nebo minimálně do kontextu světové kinematografie. Čímž vlastně způsobil to, že i řada lidí, kteří by normálně inklinovali k hranému filmu, tak přestali považovat dokumentární film za nezajímavou a jako podřadnou věc. A to se stalo i mně, takže já vlastně v době, kdy už jsem začínal vnímat, že v tom hraném filmu se mi nedaří z různých důvodů, tak mi najednou ten dokument přišel jako skvělá alternativa. A pak jsem jakoby začal teprve chápat, že mezi tím dokumentárním filmem a hraným filmem zase tak velké rozdíly nejsou. Že sice se jako tradičně jedná o dva různé umělecké druhy, nebo se to tak vnímáno, ale že ty hranice jsou neostré a že se dá různým způsobem vlastně z jedné přecházet do druhé a že vlastně i ta scenaristika, to znamená ta schopnost formovat tu látku podle nějakých principů vyprávění, příběhu, dramatu, že vlastně v tom dokumentu může mít svoje místo vlastně tak, jako je možné jak v dokumentu, tak v raném filmu se naopak těch narrativních, těch vyprávěcích nebo dramatických nebo určitý divadelní dramaturgii poplatných postupů zase třeba zbavovat, jo? Že vlastně je to takový ten pohled, že vlastně film je jenom jeden a není důvod ho tímhle způsobem. Takže tohle byla důležitá figura. No. A dál, ale jako pokud jde o nějaké vzdělání a o nějaký nic. No. Ale ta FAM byla teda, nemůžu ji nějak chválit, protože pořád si myslím, že tam je spousta věcí špatně, ale jako na začátku 90. let to bylo fakt škola v troskách, jo. Tam nebylo nic, co by stálo za řeč. Ale byli tam lidi, kteří celkem měli chuť s tím něco udělat. No. Ale myslím si, že to trvalo nějakých nejméně 10 let, než se to z toho jako bláta nějak zvedlo. A myslím si, že to pořád je jako problematický ten obor. Ale myslím, že to vůbec souvisí jako přesně s tím, co jsem říkal na začátku, že část lidí prostě chápe fakt ten film jako průmyslový odvětví, jako způsob obživy a někdo to chápe jako umění a mezi tím je nějaká taková šedá zóna, kde se to prolíná
a není vlastně úplně jasný, čím vším ta škola jakoby chce být, jestli chce být opravdu tou uměleckou laboratoří, anebo tou přípravkou na tu profesi a nejlépe obojím, což tak jakoby trochu jde a trochu nejde, jo. Ale aspoň už je to takový personálně a nějak i myšlenkově víc vyhraněný a je možný si tam tyhle věci uvědomit. Jo. V těch 90. letech to se nedalo ani zjistit, jako jak to je, pokud člověk to už trochu nevěděl, když tam přišel. No a teďka prostě v tomhletom provozu ta scenaristika je taková jako na vodě. A moc se jako neví, k čemu je, a přitom se tam ročně hlásí prostě 120 lidí. A vesměs to jsou všichni lidi, jenom kteří mají jako literární zkušenost, všichni něco píšou. A ona ta literární inspirace filmu je samozřejmě tradiční, strašně jakoby běžná, ale je to jenom jedna z možností a svým způsobem je to jako škoda, že ten film, jako ten filmový scénář, že je živený hlavně literární tradicí a literárním způsobem vyprávění. Řada filmařů to považuje za úplnou zhoubu filmu, že se pořád opírá o literární myšlení, o lineárně vyprávěný příběh s dramatem prostě aristotelovsky ještě definovaným, takže to je, no a vlastně pořád ta scenaristika je taková, že tam u přijímaček se odevzdávají 3 literární povídky. No a teď jako, a dál už nevím, co bych řekl, cítím to jako problém prostě a nevím přesně, co s ním. No a ta scenaristika se nám promítá do současné české literatury, protože přece spousta vašich absolventů je velmi úspěšná na poli literatury. Mají ocenění. A jak ty se třeba díváš potom na recenze, které Petře Soukupové přisuzují scénaristický způsob psaní? Ona to samozřejmě odmítá. Takových absolventů, kromě Petře Soukupové, je to hodně, že jo? Marek Šindálka, Tomáš Míka, Stein a tak dále. To jsou, no. Co jim mohla ta škola dát, že jsou i na tom literárním tak úspěšný řemeslo? Umění škrtat? Já fakt nevím. Tak určitě ta schopnost psát jako úsporně a ta je asi jako pro ten scénář důležitá, ale já si netroufnu tvrdit, nakolik to ovlivňuje literaturu těchto autorů. Marek Šindelka, když přišel na scenaristiku, tak u zkoušek jsme mu říkali, jako, co tady děláš, ty bys tady mohl učit. Že? A on psal dobře už, když se tam hlásil. Dost pochybuju, že jsme ho něco naučili. Ta škola je fakt dobrá hlavně k tomu, že když už něco umíte, tak si tam můžete najít kamarády, se kterými si pak vytvoříte nějaký ten tým, jako, který vyrobí film třeba. Marek Šindelka tam intenzivně hledá prostě k sobě režiséra a pracuje na nějakých věcech, jako, a pokud jde o jeho literární schopnosti, tak myslím si, že jako, ale vždycky na druhou stranu je vždycky dobrý, to se třeba dostanu k těm knížkám, že já, když jsem psal Cesty na Sibiř, tak jako jsem měl 2 lidi. Jeden z nich byl úplně mimo FAMu a druhý v té době už taky. Ale nicméně k FAMu nějak patřil ještě částečně. A měl jsem 2 lidi, kterým jsem ten text průběžně dával číst. Protože bych se zbláznil, já jsem nevěděl vůbec, co dělám. Jo. A ta schopnost jako číst sám po sobě svůj text, zvlášť když je rozsáhlý, tak ona prostě je taková kolísavá. A vlastně k tomu je ten dramaturg nebo redaktor dobrý, no, že prostě, když mu věříte a víte, že on rozumí tomu, co děláte a bude jako s váma mluvit i třeba kriticky, ale v intencích toho záměru, který je dán, tak tomu může strašně pomoct. Jo, čili já si myslím, že k tomuhle je ta škola dobrá, jako to, že si tam, no musíme to dělat, jo, jinak by nás zrušili. Musíme dělat ty semináře a tam jako sedět a říkat třeba tak nebo tak, jo, a malovat něco na tabuli, ale to jsou všechno blbosti, že jo. To podstatné je, že on něco tvoří a věří mi, že já mu můžu v tu danou chvíli pomoct jako v té věci odhalit něco, co on sám neodhalí. A proto to má celý cenu.
Všechno ostatní jako je možná taky fajn, ale nemuselo by to tam nutně být. Minimálně na té scenaristice máme spoustu seminářů, různých etýd a já nevím čeho všeho, ale základ je pořád jako ten individuální kontakt toho autora s tím pedagogem, který mu jako v horším případě mu poskytne tu analýzu a v lepším případě mu poskytne alternativu, že řekne prostě jo, mám nápad, jak bys tady to mohl udělat líp, použij ho nebo nepoužij, jak chceš. No a v tom to má cenu, že ty lidi jsou tam na jednom místě, můžou se potkat, můžou si tohle říct a k tomu je to dobrý. Byla by škoda to rušit, že to je dobrý. Taková, že čas od času nějací úředníci se jako pak diví, proč tam nesedíme v té škole, proč sedíme vedle v hospodě, nebo jo, že musíme tu školu jako trochu předstírat, ale ne, že by se... ne, že by se neděla, ona se děje, ale prostě nemá ten pravidelný režim, jako který mají školy, úplně přesně. Nebo ho má, ale to podstatní se třeba odehrává trochu jindy. Dostaňme se k tvojí literární práci. Ty jsi k tomu směřoval asi vždycky. Řekněme tedy od raného mládí, vždycky si, byť si studoval úplně jiné školy. To všechno víš. Já mám takového kamaráda. Takového dobrého kamaráda. A my jsme tam Google. Takže já ho nevím, kde bych byla. Ale nevím, jak moc tady děvčata si těch Googlama. Jaké radost. Tak ty jsi směřoval k tomu psaní vlastně od dětství, nicméně vystudoval si původně úplně scestné obory, zemědělsky zaměřené, biologicky zaměřené. To mě fakt jako udivilo, že se vším tímto vzděláním se postavil Sobových za zadek. Ale to stane. Ale co se jako pro tu dramatickou zápletku? Tak já neříkám, že všechno v té knize je pravda, že to jako bych zase úplně nerad autobiografické rysy těch prost nepopírám, ale zároveň ani nechci potvrzovat, že všechno jsem zažil, co tam je. To taky tomu se nedá věřit. Jo. To je když se na to člověk podívá, tak zrovna tomu se nedá věřit. A ty vůbec máš takovou krásnou teorii autentičnosti, autobiografičnosti v literatuře. Co vlastně je možné považovat za autentické a co v tom textu už ne. Já bych byla moc ráda, kdyby to tady zaznělo právě pro studenty literatury, kteří mají své hodiny literární teorie. No, já asi vím, to je taková ta stránka jedna v těch cestách na Sibiř, když to říkám, mám pocit. To tam bys ještě úplně neříkáš, ale říkáš to v rozhovorech. Aha, tak to já nevím, co mám říct. To je totiž ten odstup, protože si ty rozhovory dávala taky člověk zpátky. Já nevím moc tou teorií, ale já chci fakt říct, že ty texty, zajednak já vlastně jsem se dostal do takové situace, že já jsem psal v dětství takový sešítky, kde byly pohádky a příběhy o kovbojích a všechno, co jsem četl a všechno jsem tam spatlal. Tak jsem psal hrozně mizernou poezii, což teda jsem toho nechal, naštěstí. A vlastně takový ten, jak mi to s tou poezí nešlo, tak jsem přestal psát a už jsem jako nechtěl. Mě vlastně ty scénáře svým způsobem hrozně osvobodily v tom, že najednou po mně nikdo nechtěl, aby to bylo literárně nějak jaký. A že teda jako příběh a drama a toho, jo. A já jsem vlastně, to bylo vlastně dobrý na té FAMu, že já jsem se dostal v rámci jednoho adaptačního semináře k tomu, že jsem adaptoval jednu poetistickou knížku ze 20. let. A úplně jsem tomu propadl a strašně se mi to líbilo, ten styl. A když jsem potom jako chtěl napsat něco svýho, tak jsem přišel na to, že píšu furt ty poetisti v těch 20. letech a vůbec to nešlo jako zastavit, jo? Nebo jsem si to vyhnat z hlavy. A strašně jsem se jakoby furt trápil tím, jako jak to psát, aby to nebylo z těch 20. let. No a vlastně ten první, a teď právě v tomto vězí, že já si myslím, že ty texty jsou vlastně
jako šíleně tradiční, jo, že tam vlastně nějaký inovativnosti v těch mých prózách je úplně jako nula. Jo. To je fakt hodně tradičně psaná próza, vzhledem k tomu, jako kam se literatura ubírá a jakým způsobem se experimentuje a jakým způsobem se píše, tak tam není fakt moc inovativního, ale pro mě bylo důležité, že jsem si řekl, že se musím dostat v tom psaní na nějaký bod nula, abych právě, že radši, ať to nemá jako žádný styl, to teďka hrozně přeháním, ale hlavně, ať to nemá ten z těch 20. let. Že musím fakt psát jenom tak věcně, jak jsem schopnej. Proto mě vlastně proto vlastně to je ta autobiografie a proto jsou tam ty věci, nebo vychází to z věcí, které jsem reálně viděl a zažil. Protože jsem věděl, že jsem jako viděl něco pozoruhodného, slyšel něco pozoruhodného a teď mi šlo o to jenom, abych to jakoby předal tak intenzivně, jak jen je možný. Jako když vyprávíte anekdotu a nechcete jí zkazit, tak ji řeknete ani delší, ani kratší, přesně takovou, jak má být, aby se lidi zasmáli. Tak s touhle mírou věcnosti prostě popiš opravdu konkrétně to, co jako vidíš, jaký historky slyšíš a vlastně drž se jako té maximální věcnosti. A ono potom mě ku podivu se stalo, nebo jsem začal mít pocit, že ono to jakýsi styl získává, ale že ten styl už nevychází z toho jako načtenýho, že to je nějaký způsob mýho uvažování, který je ale vedený tím požadavkem té maximální věcnosti. Což vlastně byla jako cesta k tomu, aby jsem měl pocit, že píšu jako za sebe. A u toho Brače je to už jiný, protože to je monolog člověka, kde jsem se snažil napodobit styl řeči, rytmus řeči, způsob tvoření věty, konkrétní figury. Jo, čili tam už je to jako stylizace jako jiného řádu. Ale jinak v základu byl tady tenhle ten pokus nebo touha vlastně být jako na svým. A to je vlastně jedna věc, která je jako v tom přístupu důležitá. A druhá věc, která mě hrozně pomohla, byl takový kratičký článek od Jana Švankmajera, filmaře, který v rámci nějakého svého desatera, takového provizorního, který se stavil, ani nevím proč a pro koho, tak on tam říká, že jediné téma, které je správné a jako stojí za to, aby ho člověk zpracovával, literárně nebo filmařský nebo jakkoliv, je téma, který je jako bytostně ambivalentní. To znamená, v základu je to, že tu věc máte stejnou měrou rádi, jako je vám odporná. Jako doslova, ta věc musí, jako přitažlivé síly té věci a odpudivé síly té věci musí být jako bych skoro stejně silné a obojí jako velmi silné. Jako ten totálně ambivalentní vztah k nějakému objektu zaručuje, že když s tou věcí, ta přitažlivé síly zaručují, že když s tou věcí budete trávit dostatečně dlouho času, že ji neopustíte, že ta láska k tomu se vám jako uchová. A ty odpudivé síly vám zase zaručují, že neuděláte kýč. A taky vám zaručují, že řešíte problém, který je váš, opravdu jako vnitřní. A takže vlastně to je taková jako věc, jako podle které se dá orientovat, jako když si člověk říká, o čem mám psát, tak o tom, co mám rád a co mě zároveň štve, zhruba řečeno. A samozřejmě čím niternější, hlubší tyhle ty motivace jsou, tak tím víc jste jako doma. A to je jako k té autenticitě. A to jsem asi vůbec neodpověděl na to. To si slyšel, tam link, na to si přečtou. Ale já asi vím, co, protože já to v té knížce, myslím, mám v té knížce, pokud jde o tu hodnověrnost, jo, tak ona je fakt psaná jednoduše, ale kdybyste ji četli, tak zjistíte, že ten vypravěč má takovou jako suverénní vypravěčskou pózu, kdy prostě říká o nějakých věcech, které se staly před 15 lety. A popisuje tam, co dělal, jak se cítil a co si myslel. Což jsou jakoby 3 nějaké mohutnosti ducha, které jsou úplně jako elementární a není na nich nic zvláštního. Akorát jako v tom vypravěcím gestu je to vlastně jako blbost, protože zkuste si jako představit, co jste dělali před 15 lety. Na té věcní úrovni si to představíte, vzpomenete si, dělal jsem to a to, tady jsem zakop, tady jsem se zamiloval, tady něco.
tady se stala tahle historka. To vím, to faktum jako znám. A pak je to druhý, jak jsem se tehdy cítil. No tak to si třeba můžu myslet, že mi bylo jako dobře nebo blbě, jo. Moc jako jemnější už si vzpomenout neumím. No a pak, když postava říká, zakopl jsem, cítil jsem se blbě a pomyslel jsem si, proč jsem jenom neobešel, jo, to nevím, co jsem si před 15 lety pomyslel vůbec, jo. Takže ta kniha je jakoby, je mi tomu autentická v těch faktech, v tom, jak se člověk cítil, už je jako taková fiktivní, co jsem si myslel, respektive co postava říká, že si myslela před 15 lety, to už je totální fikce, že jo. K tomu nemá žádný přístup k tomu svýmu tehdejšímu myšlení a prožívání. Takže i když vlastně jakoby chci třeba pravdivě opravdu popsat něco, co se stalo mně, tak k tomu nemám vůbec žádný jako přístup. Nemůžu to prostě udělat. Takže si to vymýšlím, ne proto, abych to sfalšoval, ale prostě proto, že si to vymyslet musím. A když se ti z toho materiálu, který si odžiješ, tomu zažiješ nebo vyposlechneš, to jsou ty historie, všechny ty příhody, které se stanou buď tobě nebo vypravěčům, kteří tě líčí. Když se z toho stane literatura, kdy pocítíš, že aha, tak tady to má nějakou sílu a z toho bude román? No. Že to přestane být nějaké vršení historek, byť řemeslně dobře napsaný, svěže vyprávění, dobře sečtoucích. Úplně přesně nevím, myslím, že každá ta knížka má v tomhle ohledu jiný osud trošku. Ale myslím si, že zaprvé asi jsou v tom dvě věci. Jedna věc je nějaký prostředí. Že já vlastně v rámci toho, co dělám, musím mít rád to místo. U mě je to vždycky spojené s nějakou konkrétní krajinou, s nějakým konkrétním géniem lokálním. A to znamená, a vlastně jako opakovaně, ať už třeba s tou kamerou nebo bez ní, jako k tomu místu nějak jdu a zajímají mě lidi tam a jak to tam vypadá a prostě baví mě tam být. A tohleto pobejvání v tom prostoru a třeba jeho studování, tak to je určitě začátek jako všeho, ale co z toho pak bude a jestli něco, to ještě není jistý, ale je to tohle, že mě prostě se líbí se v těch prostorách, kterých nějak popisuju nebo zpracovávám, prostě se v nich fyzicky vyskytovat a nestačí mi jako sedět třeba doma a to celý ten svět si brát třeba z knih nebo z filmů. Není nutný odjet kvůli tomu na kraj světa, ale prostě jakoby to fyzické pohybování tělem v tom světě to potřebuju. A druhá věc je, že asi myslím, že jakoby v jádru každé té knížky je vždycky jedna historka nebo jeden takovej sižetek, bez kterého bych si tu věc netrouf začít. Jakože vlastně vím, že tam je něco, jako takovej čep, na kterém se otočí to drama, nebo taková jako základní historka, která je, o kterou se to dá opřít. No. V každé té knize taková je, i když potom jako ani zdánlivě třeba není jako v centru toho vyprávění, ale všude to je. Takže možná jako místo a potom nějaká iniciační, klíčová, drobný sižet třeba. Ty jsi tu svoji, nechci říct první, protože ona vlastně není první, ale Cesty na Sibiř. Ty jsi je psal velice dlouho. Jak to celé vznikalo a jak potom s odstupem se třeba díval na ty pasáže, které vznikaly před lety, protože to je opravdu rámec let. Jak to vznikalo? Jaká to byla práce? Ta knížka je stylisticky nejednotná a je tam prostě vidět proměna vypravěčského stylu daná tím, že když jsem psal Lesní chodce, tak ty byly, řekněme, aspoň z mého hlediska stylisticky celkem jednotný, ale ještě právě do určitý míry poplatný té poetistické metodě, dejme tomu. Když jsem se toho chtěl zbavit a začal jsem psát takhle jako rozsáhlej a hrozně nepřehledný materiál, tak jsem napřed začal psát o věcech, které jsem měl bezprostředně jako zažité a promyšlené a vlastně jsem tu knihu začal psát od prostředka.
A jsem to tak chtěl nechat. Že ty první asi 2 kapitoly nebo 3 jsem tam vůbec nechtěl mít, jenže pak jsem zjistil, že to bez toho nedává smysl. A začal jsem psát vlastně o věcech, které jsem si už fakt jenom pamatoval, nebo i špatně. Takže začala vznikat ta první půlka, nebo první víc jak třetina, kde jsem vysloveně pracoval se vzpomínkama, někdy hodně vzdálenejma. A pak někde teda v půlce té práce jsem se dostal do míst, kde už jsem tu věc mohl opřít třeba o nějaký deník. Až jsem se dostal k té poslední pasážím, kde už jsem to opíral o zkušenost nějakého života, který jsem jako žil teď a tady. Takže dejme tomu, že kdybych to bral pracovně, tak ta kniha vznikla jako ze 3 zdrojů, které jsou úplně různý. Jeden je vzpomínka, druhý je velmi nepořádně, jenom tak jako zběžně vedený deník a třetí je pečlivě vedený deník a navíc jako bezprostředně vedený už jaksi s myšlenkou na to, že bude přepracováván. Takže má to 3 různý zdroje a myslím, že je to na tom i vidět, že vlastně ta kniha. Ale je pravda, že jsem ji nepsal a ani jsem to jako nechtěl jí psát, aby byla nějak stylisticky vycizelovaná, že to vůbec nebyla moje jako hlavní touha, abych vytvořil nějaký literární skvost. Prostě mi přišlo, že ta zkušenost, kterou mám, je pro mě natolik zajímavá a dobrodružná a že jenom její jako holý zformulování a nějaký předání je pro mě důležitý. Takže jako vlastně jsem to Mě hrozně osvobodilo to, že jsem to jako nevnímal vysloveně jako tu literární práci, nebo ten pocit, že píšu knihu. Spíš to bylo nějaký fakt zpracovávání nějaký materie. Ani jsem nevěděl, kdy to skončí, jestli to budu psát 4 roky, nebo 8 let, nebo 12 let. Jsem psal asi 8 let, ale vůbec to nebylo jako psaný s ohledem na nějaký cíl a nějaký konkrétní vydání, nebo vůbec. Prostě budu to dělat tak dlouho, až to skončí. Ten dlouhý časový úsek ten román vlastně zaznamenal, myslím ten žitý. Je jako příběh toho hrdiny, v jakém čase se odehrává. No, řekněme od roku 89 do roku 2004, to znamená nějakých 14 let. Ale v takových jako průstřelech vlastně, ne jako den za dnem. Není to deník, prostě ani fiktivní deník, není to. No, to má takový jako rytmus, taky strašně vlastně mechanický, i když mě to tehdy bavilo, no, že vlastně je to psaný tak, že všechno, co se odehraje vlastně mezi těma jednotlivýma expedicema, nebo výpravama, nebo cestama, nebo jak to nazvu, je vždycky popsaný ve zkrátce velice rychle a potom na té cestě se ten čas jako kdyby stáhne a všechno se rozprostře a je to podrobný. Takže to má takovou zvláštní pulzaci ten děj. A je tam i trochu tak jako ironicky naznačeno, jakou váhu má pro toho hrdinu ten život, dejme tomu v Čechách, a jakou váhu má pro něj ta cesta. Že vždycky v těch Čechách se vždycky jenom jako nastaví nějaký parametry a pak na té cestě se odehrává ten příběh. Se to zase zdrcne do nějakých prostě jednoduchých vět, které jenom popisují, co se stalo, aby bylo jasný, o čem je ta další cesta. No, tak je to takhle dělané. Ta metoda vznikla takovým docela kuriózním způsobem a nevím, jako ani mi nepřijde, já nevím ani, jestli je literárně nějak zajímavá, ona by vyplynula z toho, že já jsem totiž na přírodovědě pracoval s potkanama, vlastně takový experiment, který spočíval v tom, že se s těm potkanům simulovaly nějaké zvláštní podmínky střídání světla a tmy, že se jim vlastně tak jakoby pokusně, jako kdyby se třeba poslali do Japonska, jo? Takovej jako, že jak to je vždycky, když se letí letadlem někam, tak najednou se vám posune ten den a noc a úplně se změní rytmus. Tak laboratorně se vlastně změnil těm potkanům ten rytmus té noci a dne. A prostě potom se měřilo, co to dělá s jejich tělesnou teplotou a tak. A bylo vidět, že to pro ně je jako stres, že oni vlastně to nějak prožívají, tyhle ty proměny toho rytmu. Tak já jsem si tak jako představoval, že vlastně, že člověk si může
sám pro sebe být takovým potkanem a vlastně si aplikovat tu cestu jako takový experiment a pozorovat, co se děje v těch střizích, jo? Že vlastně tady je to ten domácí rytmus, který je nějaký, a tady je to ten cizokrajní rytmus a ten je úplně jiný. A na tom střihu, na tom pomezí se odehrává takový divný, jakoby taková divná proměna vědomí. A to mě vlastně zajímalo, no, tak jsem to tomu podřizoval, jako kdyby to bylo pokračování toho potkaního experimentu trošku. A už jsme se pořád nebavili o té knize. Můžu tě poprosit o ukázku? Z té sibiřské? Já něco nemyslím, ale co bych tam... Já bych se přečil, ale to ještě najdu. Tady v té ukázce vystupuje jeden domorodý sibiřský lovec, který je současně básník a takový jako svérázný filozof a velký lhář taky. Výlet k jezerům Míša ještě několikrát odložil. Připravil mi ale malé překvapení, když už pochopil, že se mu promítačku uvést do provozu nepodaří. Vytáhl ze starého kufru několik cívek 8 mm filmu a dal mi je. Povídá mi, vem si je, podíváš se na ně doma, třeba ti k něčemu budou. A co je na nich? Různé věci, hlavně lovecké žánry, většinu natáčel můj otec, počkej. Míša vzal jednu z cívek, zkusmo odtočil pár metrů a pohledem proti světlu se snažil zjistit, co by na miniaturních fotografiích mohlo být. Po chvíli pokýval hlavou, jako by už získal jistotu a řekl, tak to je moře, pláž někde u Vladivostoku. A proč to, nechápal jsem, tvůj otec tam byl? V životě ne, odpověděl Míša. Pak mi vysvětlil, že za sovětských časů byla na celém ruském Dálném východě jen jediná laboratoř, která zpracovávala amatérské filmy, a to v Chabarovsku. Majitelům kamer ze všech koutů Sibiře, z Vladivostoku, Irkutska, Čity, Ulan-Ude, Magadanu, Jakutska i Čukotky nezbývalo, než posílat své negativy právě tam. Chabarovští laboranti film vyvolali a poslali zpátky. Někdy ten správný a někdy úplně jiný. Stávalo se prý často, že odtud přišla cívka, na které bylo poslepováno několik kusů filmů od různých autorů, díky čemuž měl Míšův otec vzácnou možnost srovnávat kvalitu své práce s prací neznámých vzdálených kolegů. Prostě si založil film do promítačky, chvíli sledoval svůj záznam lovu na rysa, pak se náhle střihem přenesl na pobřeží Ochotského moře, v zápětí se objevily rozzářené dětské oči nad narozeninovým dortem neznámo jakých souřadnic a avantgardní sestřih byl zakončen přísahou vojenské jednotky v Čitě. Kdo posílal do téhle laboratoře své materiály, nemohl předem nikdy vědět, na co se může těšit. Přišla mi tahle metoda vtipná, tak jsem si od Míši pár cívek vzal. Třeba se opravdu budou hodit, říkal jsem si. Dalším překvapením pro mě bylo, že jednodenní výlet k jezerům spojený slovem Koroptví se nakonec uskutečnil. Narazili jsme dokonce na strom s veverčím hnízdem a já už se těšil, že rozmnožím svou sbírku kožešin, ale když jsem hodil po hnízdu klacek, vyběhlo z něj pár chlupatých zvířátek, která v zápětí seskočila z větve a uletěla. Byly to poletuchy. Poprvé v životě jsem viděl tyhle hlodavce kroužit s roztaženými kožními záhyby mezi stromy. Poletuchy si hnízda nestaví, spoléhají na to, že jsou silnější než veverky, které tak můžou z jejich obydlí vyhnat a sami se nastěhovat. Kožešina poletuch je ale považována za bezcennou, tak je nikdo neloví. U jezera jsme rozdělali oheň, vařili čaj a Míša vyprávěl,
jak na tomhle místě viděl v dětství své předky tancovat hédže. Kruhový tanec, který se dnes předvádí už jen na folklorních festivalech. V evenské tradici mívalo hédže důležitou funkci. Lidé je tančili po překočování na nové tábořiště, po úspěšném lovu a po každé události, která byla v životě rodového společenství chápána jako exces. Hédže znamenalo projevenou vůli všech členů rodiny po překonání takové mezní situace spontánně ritualizovaným stvrzením vzájemných vztahů. Když třeba vypukla v kočovném rodu epidemie nebo se přihnala sněhová vichřice, jednotlivé rodiny seděly ve svých čumech, návštěvy u sousedů byly omezeny a lidé žijící spolu na jednom tábořišti se třeba i několik dnů navzájem neviděli. Když se počasí zlepšilo nebo pominulo nebezpečí nákazy, vyšel šaman ze svého čumu ven, začal tančit a vyvolával své příbuzné jmény. Lidé na jeho výzvu postupně opouštěli svá obydlí a přidávali se k jeho tanci. Nepřišel jenom ten, kdo byl mrtvý. Tak hédže oddělilo živé od neboštíků, ti zůstali pod stanovými kůžemi. Pokud to považoval šaman za nutné, byl pak čum, ve kterém ležel mrtvý člověk spálen a celý rod překočoval na jiné místo. Když jsme vypili čaj, přešli jsme po ledě jezero a Míša vzpomínal, jak jsem v dětství chodil bruslit na želízkách, kterému vlastonočně vyrobil jeho otec. Led přitom pod námi vydával zneklidňující hluboké tóny, jako by tam dole v hlubinách potáhl někdo smyčcem přes zvlášť tlustou strunu. Rychle se stmívalo a mrazivý větřík hladil pláže jak skelný papír. Na druhém břehu Míša řekl, že z Jakutska včera přicestoval jeho příbuzný, nějaký Alexejev, který kandiduje na funkci poslance státní dumy a chce přesvědčovat zdejší voliče, aby mu dali hlas. Moc by se mu hodilo, kdyby mohl natočit svůj agitační projev na videokazetu, kterou by pak Míša odvezl kočovníkům do hor, kam se ten jeho vzdálený bratranec osobně nedostane. Tak jsem se cestou od jezera stavil pro kameru a vracel se toho dne k Míšovi ještě jednou, pomáhat s předvolební kampaní. Cestou přes vesnici mi omrzl nos. Ani jsem to nepocítil, ale sotva jsem vešel do vyhřáté Míšovy kuchyně, Míša vykulil oči a povídá, upadne ti nos, víš o tom? Trochu jsem se vyděsil, tady člověk nikdy neví, co může brát jako vtip. Chytil jsem se za nos a ten mě v zápětí začal pálit, jako bych ho strčil do hrnce s vařící vodou. O hrůzo, pomyslel jsem si, přijet bez zubů není nic moc, ale bez nosu. Je to zlé, zeptal jsem se opatrně, ale Míša se usmál, že to tak vážné nebude. Pak řekl, že mi to namaže medvědím mlékem, otevřel lahvičku se žlutavou opalizující tekutinou, nalil trochu na kus hadříku a špičku nosu mi potřel. Z pokoje mezitím vyšel ten jeho příbuzný, Alexejev. Na sobě kvádro, na nose brýle, takový starší hubený chlapík s přerostlou černou patkou to byl. Od první chvíle mi připadal povědomý. Podal mi ruku a než jsem se ho stihl zeptat, jestli jsme se už náhodou neviděli, zahájil náš rozhovor tím, že vytáhl z kufříku stránku vytrženou ze starých novin a povídá: tohle si napřed přečti a pak se budeme spolu bavit. Ani se nepředstavil, natož aby si se mnou sedl za stůl u šálku čaje, nic takového. Žádné formality. Jak jsem tam stál uprostřed kuchyně, rovnou na mě takhle vyjel. Drsnější začátek, pravda, ale byl jsem už na leco zvyklý, tak jsem se nejdřív ani nepolekal. Nad tím článkem jsem ale doopravdy žasnul. Na celé stránce totiž pojednával jen a jen o Alexejevově osobě. Bylo to, jako kdyby mi strčil do ruky vlastní pamětní desku. Dozvěděl jsem se z ní, že Alexejev je docentem historie a etnologie na Jakutské univerzitě a že se stýká se šamany i s mnoha významnými cizinci. Pak následoval jejich výčet, fascinující řada jmen různých vědců a novinářů, kteří s ním spolupracovali. Dále byly uvedeny dokumentární filmy, na jejichž výrobě se podílel, a světová velkoměsta, ve kterých už proslavil šamana 12. nebe, známého pod jménem Savej. V tu chvíli mi došlo, proč je mi povědomí. Byl to ten člověk, co v létě na konferenci předváděl jengrijského šamana a propagoval šamanskou religii. Kdo by si pomyslel, že se ještě setkáme, smál jsem se v duchu, ale smích mě brzy přešel.
Alexejev mě toho večera doslova zničil. Začalo to už tím, že nedopustil, abych článek o něm jenom přeletěl očima a noviny mu vrátil. Jen si to přečti pořádně, nařídil mi a po celou dobu, kdy jsem četl, sledoval, jestli to neodbývám. Občas přitom utrousil jakutsky nějakou poznámku k Míšovi. Když jsem dočetl, Alexejev pokračoval v duchu článku ještě chvíli sám. Chlubil se, kde všude byl, jaké je to v Oxfordu, jaké je to v Cambridge, jak se setkal se Stephenem Hawkingem, jak se sešel v Maďarsku se šamanologem Kopáněm, jak byl 4krát v Americe, jednou v Koreji, jednou v Šanghaji a 2krát ve Finsku. Po vyčerpání svých světoběžnických úspěchů přešel bez sebemenší pauzy k otázkám filozofickým. Když srovnáš západní filozofii s filozofií eventskou, co tě napadne? Zeptal se mě jako žáka u zkoušky a namířil na mě dlouhý kloubnatý ukazovák. Marně jsem se snažil představit, co je to ta eventská filozofie, tak jsem jen zablekotal, že jeho otázce nerozumím. Ty neznáš 3 kořeny západní filozofie, udeřil na mě. Co tím sakra myslí, říkal jsem si úplně zmatený. Pořád ještě jsem měl trochu dobré vůle pokusit se, aspoň ze zdvořilosti, vést s ním debatu. Ale než jsem stihl vyzkoušet jakoukoliv z nabízejících se možností, pokud šlo o ty kořeny, už to do mě zaspálil hlava nehlava. Nad čím tu přemýšlíš, to je přeci jasné, volal triumfálně. Celý západ stojí na pragmatismu, subjektivismu a existencialismu. Nemám pravdu? Mám. Tak vidíš. A jsou to koncepce jaké? Zase jsem hned nevěděl, jaké by mohly být. Za to Alexejev věděl. Jsou to koncepce bezútěšné a dekadentní, kdežto celý východ stojí na duchovních naukách a pohanství, které je základem všech světových náboženských systémů. Je základem? Je. A není proto možné se nad ně povyšovat z pozice uživatele západních civilizačních výdobytků. Není to možné. Nemám pravdu, příteli? Mám. Nestíhal jsem, jen jsem tam stál a zíral s otevřenou pusou, což se mu ostatně líbilo. Určitě si byl jistý, že nic jiného tváří v tvář jeho ohromující erudici ani dělat nemůžu. A když jsem se konečně nadechl, abych naposledy zkusil, jestli se mi nepodaří začít rozhovor z jiného konce, uzemnil mě dalším nečekaným direktem. Ty jsi taky pohan, víš to? Zeptal se mě najednou. No, nezdá se mi, že bych byl pohan, protestoval jsem. Ale si, dokážu ti to, dávej pozor, strojíš vánoční stromek? Strojíš, no tak vidíš, to je přeci pohanský zvyk. Překvapil jsem tě? To jsi netušil, že je to tak. Jsi pohán, ani si to nechceš přiznat, protože se obklopuješ nejmodernějšími technologiemi a myslíš, že jsou to všechno pověry. Urazil jsem tě? Ale ne. Zasmál se a mával rukou. Jasně, že jsem tě urazil, ale to ty nepřiznáš, pochopitelně. Už jsem jen zavrtěl hlavu, aby ho dál neprovokoval, ale ani to nepomohlo. Nelži, jsi uražený, to je pochopitelné. No tak jo. No vidíš, já přece vím, že na západě jsou taky dobří lidé, ale měli by si už konečně přiznat, že šamanství dává odpovědi na otázky, před nimiž věda selhává. Proto je již od základních škol třeba seznamovat s šamanstvím děti a objasňovat jim, jaké jsou přednosti pohanského vidění světa. K tomu ale jistě v dohledné době dojde, protože pohanství se brzy stane celosvětovým náboženstvím. Religií číslo 1 nevěříš? Já nevím. Uvěříš. Pak znovu krátce připomněl své setkání s fyzikem Hawkingem na chodbě Oxfordské univerzity. Manželka vezla Hawkinga na vozíku, zrovna když šel Alexejev kolem, a provedl bleskurychlé srovnání šamanského obrazu světa s obrazem světa, o kterém mluví kvantová fyzika. Několika tahy tužkou načrtl na kus papíru svislou čáru, kterou obdařil horizontálními větvičkami a řekl: tohle je osa světa, mýtický strom s kořeny v podsvětí a korunou v nebesích. Na každé té větvi jsou hnízda šamanských duší, není teď čas to všechno vysvětlovat, to si pak někde přečteš a současně podívej se. Podél mýtického stromu od spoda nahoru vynesl v zápětí schéma celé škály fyzikálních interakcí. Silné, slabé, elektromagnetické, gravitační, od fotonů přes vyšší subatomární oblasti, atom, buňku, planetu, hvězdu a galaxii, až k oblasti metagalaktické, na kterou připsal nejvyšší bůh sovky. Vidíš, zeptal se mě, ty dva obrazy, fyzikální a šamanský, vidíš?
Ty dva jsou vlastně obrazem jedním. Aha. Slabí šamani můžou ovlivňovat dění pouze na úrovni lidského světa. Šamani jako Savej můžou ale vládnout silami galaktickými a subatomárními a můžou proto na sebe brát zodpovědnost za běh celého světa. Šamanismus a vědecká kosmologie tak představují předpoklad pro vytvoření teorie jednotného pole. Dostával se do obrátek, mlel a mlel, ohryzek na jeho hubeném krku lítal nahoru dolů a na mě z těch jeho řečí padal kosmický smutek. Člověk tu je na každém kroku svědkem, jak se zdejší lidé, vybavení agregáty, puškami, elektrickým vedením a televizí, potácejí mezi tradičními démony a alkoholem. A tenhle pán si myslí, že vynalezl způsob, jak z toho ven. Postaví do jejich středu staříka Siengry, který má odpovědnost rovnou za celý svět. Chvílemi jsem cítil, že rudnu studem, jako bych ku podivu i já za všechnu tu jeho učenou hloupost nějakým způsobem zodpovídal. Měl mi být k smíchu, ale přes veškerou grotesknost jeho vystoupení jsem cítil úzkost, jako by mi docházel kyslík. Připadalo mi, že každé slovo, které si ten člověk vezme do pusy, ztratí navždy smysl a my se tu náhle ocitneme ve stavu zmatení jazyků, jak za časů babylonské věže. A to ještě zdaleka nebyl konec. Když Alexejev skončil s přednáškou o fyzice, promluvil zase o sobě, tentokrát jako o politikovi. Prohlásil se slyšáckým úsměvem za politického pragmatika, který je, paradoxně, taky tak trochu nakažen západem, čímž chtěl dát najevo, že je, ač ortodoxní šamanista, současně taky protřelý světák a přidal pár lehtivých myšlenek o tom, jak spolu tajuplně souvisí dobro a zlo. Dám příklad, pravil stále s tím vychytralým úsměvem. Představa zkázy lidstva je pro tebe asi příšerná, že? Ani ne, odpověděl jsem. Nelži, jasně, že je. Ty si to ale nechceš přiznat, aby sis nezadal, chápu, ale je to jistě pro tebe strašné. Nemám pravdu, mám. Pro každého člověka je to strašné, ovšem z hlediska univerza by to bylo možná nejlepší, co by se mohlo stát. Šokuju tě, ale ano, šokuju tě, já vím. Vesmíru by ale dozajista bylo bez lidstva mnohem líp, to je zřejmé. Člověk je škůdce, můj milý škůdce, ekologické katastrofy a tak dále, sám víš, jak to je. A je konec konců možné, nebo dokonce jisté, že by zkázou lidstva ve vesmíru stejně nic podstatného nezaniklo. A víš proč? Ne. Znáš druhý zákon termodynamiky? Ano. Podle druhého zákona termodynamiky se přeci všechno, co na jednom místě zmizí, zas někde jinde v jiné formě objevuje. Proč by to v případě člověka nemělo platit? To nevím. Jsi šokován, že? Ani ne. Ale já vím, že jsi. Já vím, že jsi. Tak dál. Víš, jaký je rozdíl mezi magií a mystikou? Ne. Odpověděl jsem záměrně, i když bych možná na nějaký ten rozdíl přišel. Mohl bych třeba říct, že magie je mikrofyzikální obor a řeší otázky moci, síly, která je neměřitelná přístroji, ale přesto evidentní. Kolik moci má ten, který symbol? Kolik lidí by bylo ochotno povstat ve jménu kříže? Jaké obrazy právě teď na lidi působí? A co vlastně je tím působícím, pokud to není sám obraz? Mystika by pak mohla být cestou člověka k vnitřnímu tichu a zřeknutí se kouzla moci. Magie je, když se působí pro soukromé účely, pravil Alexejev. A mystika je, když se působí pro obecné blaho. Rozumíš, můj milý? Jasně. A principem magie je využití faktu, že část může zastupovat celek. Pro názornost uchopil lahvičku s medvědím tukem, který jsem si prvé mazal nos. Trocha oleje, že? Zasmál se, ale ve skutečnosti je to celý medvěd. Tohle je celý medvěd. Část za celek. To je magie. Pochopil, můj milý? Pochopil? Přikývl jsem a rozhovor bez pauzy k nadechnutí přeskočil k dalšímu tématu, tentokrát čistě pracovnímu. Alexejev mi nabídl, že pokud to v Praze na příslušných místech zařídím, je ochoten přivést šamana Saveje i do matky měst, kde jeho vystoupení jistě přinese mnoha lidem osvícení, naprostý převrat ve všech přírodních a společenských vědách a mě osobně začátek skvělé kariéry. Myšlenka na oplodnění matky měst evenským šamanem mě hned zaujala, ale jistě ne tak, jak si Alexejev představoval. Vzpomněl jsem si na Nosáka a jak jsem se tak otřel o myšlenku, co by teď asi udělal na mém místě.
O hrůzo, vždyť mám právě na dosah to, o čem mi Nosák kdysi tak nadšeně vykládal, mohl bych dotáhnout šamana do Prahy a způsobit s jeho pomocí převrat v českých dějinách. Když Alexejev viděl můj výraz, řekl mi tónem vyjadřujícím zvýšenou naléhavost. Promysli si to, ale říkám ti rovnou, taková nabídka se v tvém životě nebude podruhé opakovat. Je to pro tebe veliká šance, můžeš velice prospět své zemi i sobě. No dobře, rozmyslím si to, odpověděl jsem. Bodře se zasmál a poplácal mě po zádech. Vylekal jsem tě, co? Ani ne. Ale vylekal, ty to nepřiznáš, ale já to cítím. Ano, tak jo. Trochu jste mě vylekal, připustil jsem. No a vidíš, já vždycky mluvím takhle zpříma, po chlapsku. Já už jiný nebudu. Jak to teď opisuji, připadá mi, že jsem jeho žvanění musel snášet celý večer. Ve skutečnosti to ale zvládl za slabou půl hodinu. Hotový slovní průjem to byl, když konečně řekl všechno, co chtěl. Přistoupili jsme k natáčení jeho předvolebního projevu. Já zapnul kameru, on si dřepl před kobereček seznamol a mluvil asi 5 minut jakutsky hlavně o tom, že v Rusku jsou zákony dobré, ale problém je s jejich vymáháním. Jakmile jsme byli hotovi, řekl jsem, že půjdu domů. Myslel jsem, že tím to skončí, hrozně jsem toužil mít ho z krku, jenže Alexejev nedal jinak, než že mě doprovodí. Venku není v noci bezpečno, tvrdil mi, bude lepší, když nepůjdeš sám. Tak jsme pak křupali vesnicí, já a můj vychrtlý ochránce, do kterého by stačilo prstem píchnout a skácel by se. Mráz stál v ulicích, jak vlnící se stěna, všude bylo ticho, já se držel za omrzlý nos a Alexejev něco chvíli poplácal po zádech. Urazil jsem tě? No jen si to přiznej, že jsem tě urazil. Ale neurazil. Ale ano, urazil, je to tak, upřímnost někdy bolí. Jak jsme tak šli, najednou jsem si připadal hrozně unavený a měl jsem tak pocit, že se snad rozbrečím. No ano, říkal jsem si v duchu, opravdu se cítím být uražený, ale ne proto, že by mě bolela tvá upřímnost. Tvoje blbost mě bolí. Je mi dobré kus toho, jak jsem proti ní bezmocný, jak se skrz ní nemůžu k tobě probourat, i kdybych 1000krát chtěl. Chce se mi řvát z toho, jak před ní v té mrazivé noci není úniku ani zastání, jak se rozstřikuje nad krajinou a míří do parlamentu. Tak se bráň, povídl mě přátelsky Alexejev, řekni mi své protiargumenty, zvedni tu rukavici a vstup se mnou do diskuze. Usmál jsem se a zavrtěl hlavou. Kde pak argumenty? Ty si třeba nemyslíš, že vesmíru by bez lidstva bylo líp? Já nevím. Chvíli jsme šli za smrčky, já se koukal na polární záři, která se svíla na obloze a přemýšlel jsem, jestli by jí vážně nebylo líp beze mě. Pak povídám roztřeseným hlasem, víte, já jsem původně přijel na Sibiř kvůli šamanu. Hledal jsem nějakého moudrého starce, přírodního filozofa, který by mě zasvětil do tajemství života a smrti, ale žádného jsem nenašel. Úplně jsem zdětinčtěl. Mluvil jsem k němu jako žák k učiteli. A to se mu samozřejmě líbilo. Poplácal mě zas po zádech a samolidým tónem řekl. Špatně si hledal, můj milý, špatně si hledal. No, asi jo, připustil jsem. Pak jsem mu vyklopil, že jsem šamana Savije i jeho samotného viděl v srpnu na té konferenci. Velice se podivil, tak proč si se Savijem nepohovořil, když si měl možnost? Proč já jsem s ním vlastně nepohovořil? Asi jsem nevěděl, na co se ho ptá. Já stejně nemám jeho nadání a nikdy mít nebudu. Moje cesta je jiná a to, co by mě z jeho zkušenosti zajímalo, je bez tak slovy nezdělitelné. A pak nezdálo se, že by mi zrovna tenhle starý muž, bubnující před sálem plným snobů, že by zrovna tento starý muž bubnující před sálem plným snobů měl být tím, koho jsem tu kdysi hledal. Připadal mi unavený a sešlý, řekl jsem nahlas. Unavený byl, připustil Alexejev. Kdybys ho ale viděl doma, v jengrijské tajze, když je ve svém živlu, to je docela jiný člověk, mimořádná osobnost. Před domem Afoňkových rodičů jsem si naposled promnul omrzlý nos a Alexejev se zasmál. Tak už víš, proč mají lidé na severu ploské nosy? Už chápeš tu výhodu ploskonososti? Už jsem to chápal. Pak jsem se s tím docentem rozloučil a nikdy víc ho už neviděl.
to je takové jenom žákovi a učitelovi. Jaký vztah mají lidé, kteří žijí v těchto odlehlých oblastech, ať už to jsou lidé, kteří se skutečně živí lovem a žijí v těch odlehlých oblastech, ale nebo jsou to lidé městští, pocházející tedy z těch jakutských ravenských kmenů. Jaký vztah mají k západnímu světu? No, tak ten Alex je v určitém smyslu takovou esencí tohohle vztahu. On vlastně zároveň si uvědomují, že to, čím jsou exotičtí, je vlastně, nebo dřív to nevěděli, ale teď už to vědí velmi dobře, že tím, čím jsou pro západní lidi exotičtí, jsou zároveň nějak zajímaví, že jim to dává určitý jako status něčeho mimořádného, ale to je tak maximálně právě, když už se dostanou do kontaktu s člověkem ze západu a chtějí se před ním vytáhnout nebo si dodat sebevědomí. Ale jinak samozřejmě oni žijou v poměrech, kde ten život je poměrně složitý a pro ně by bylo samozřejmě příjemné mít k dispozici věci, které třeba máme my, aby žili pohodlněji. Vlastně no to je všude stejné, že základ je ten, aby život byl pohodlný. A vlastně, že hrají na všechno, co jim pohodlné není. A to znamená, že jako představa, že oni si nějak váží toho, že žijí v čisté přírodě a že mají prostě, nevím, třeba ticho, které my nemáme, nebo vzduch, který my nemáme, tak to pro ně žádnou velkou hodnotu nepředstavuje. A nebo jenom ve chvíli, kdy to můžou deklarovat jako něco, na čem třeba, o co opřou svoji nějakou identitu, když už to potřebují jako udělat, ale moc to tak neprožívají a pokud zase ano, pokud to prožívají nějak interně, tak o tom moc nemluví. A jinak oni mají samozřejmě k dispozici televizi, mají k dispozici rádio, mají dost dobrou představu, aspoň teda, dost dobrou, ale médiem zprostředkovanou představu o tom, jak to na západě chodí. Čili pro ně je to taková jako představa pohodlného života, který jim je odepřen. A ono navíc pro člověka, který žije třeba celý život s těmi soby, to může být i nuda. Takže ten pobyt v přírodě pro ně nepředstavuje dobrodružství a nějaký naplnění, ale mnohdy je to opravdu nuda. Takže takhle se na to dívají a samozřejmě, kdo dosáhne nějakého vzdělání, tak odtamtud odchází ne zrovna na západ, ale třeba do Jakutska nebo do nějakých místních větších obcí a měst. Zřídka, kdy třeba do Moskvy, to se moc nestává, ale do toho města, pokud na to mají, jsou schopni třeba podnikat nebo se živit jako řidiči nebo něco podobného, tak odejdou do toho města. A jako ty oblasti, kde se kočuje, to jsou třeba okresy, které jsou velký jak Čechy a bez Moravy, nebo okres asi téhle velikosti, a žije tam dohromady 4 000 lidí. Jo. Takže, a to ještě žijou v té vesnici, takže mimo tu vesnici opravdu o sebe lidi moc nezakopávají. Je tam víc medvědů jak lidí. A ne každý to považuje za jako dobrý osud, jo, že ho jako Pán Bůh postavil zrovna tam. No. Ale ku podivu zažil jsem a znám lidi, kteří jsou tam spokojení, kteří by ten za nic nevyměnili, ale jsou to, z mého hlediska jsou to výjimky, jako potkat tam fakt lidi, kteří jsou spokojení tam, kde jsou, v těch horách nebo v tajze, není úplně jako samozřejmý. No. Jaký vztah mají v Moskvě? Platí pořád, že to Pán Bůh vysoko, car daleko? To tam to platí úplně 100%, protože tam jako samozřejmě se tam řeší nějaká státní politika, která má vliv jenom ve 2 případech. Jeden ten případ je, že tam jdou nějaké dotace, protože ten ruský stát tyhle ty oblasti dotuje. Důvody jsou teď asi vedlejší, já ani všechny neznám. Základ je prostě ten, že je zájem na tom, aby v těchto oblastech lidi byli. A bez dotace by tam fakt asi nevydrželi, takže prostě ten stát do toho nějaké minimální peníze dává. A druhá věc, jak tam ten stát funguje, je, pokud někde v okolí bydlišť těchto lidí jsou nerostné suroviny, tak
prostě je snaha je exploatovat a to potom ovlivňuje strašně moc život těch lidí, pokud je tam ropa, plyn, nikl, zlato, diamanty, tak to samozřejmě o tom má vliv. Pokud je teda ten ruský stát schopen v těch místech postavit nějakou rozumnou komunikaci a tyhle ty zdroje těžit, tak to potom hodně ovlivňuje život těch lidí, ale jinak v případě, že žijou v oblasti, kde tady ta těžba neprobíhá, tak se jich ten ruský stát vlastně dotýká fakt jenom málo, vytváří nějaký zákonný rámec pro ten jejich život, ale o tom, co se tam děje, rozhodují opravdu místní politici, lokální, zcela prostě. A ti jsou bez nějakého většího vlivu? Jak? Jestli jsou nějaké jako ovlivňování z centra? Nebo mají to... No, určitě jsou součástí nějakého běžného politického života. Nebo třeba jako nějací myslím oligarchové. Dost často jo, ale zrovna tady ta oblast, ze který je tady ten úryvek, je tak chudá, že tam se dá mluvit spíš o takových jako lokálních velkostatkářích. On je oligarcha v tom smyslu, že má třeba 50 koní, jo, ale že je jako boháč. Jo, a jsou tam samozřejmě i bohatý lidi, ale jako ty lidi sami, jejich život je pro ten ruský stát natolik bezvýznamný, že fakt jako, tam jde o to, že jak si to ty lidi zařídí, tak to má. Vovka jim sova neumí. No a i kdyby, tak jako, fakt ne, no je to hodně lokální, hodně takový místní. Ten stát opravdu tam jako zasahuje v momentě, kdy se tam má něco těžit, že tam má stavět nějaká komunikace, ale jinak jako těch lidí je tak strašně málo, jo. Proč by měla mít Moskva nějaký zájem na to ovlivňovat život ve vesnici, kde žije 100 lidí, z toho jako, že jo, ženy, děti, starci, prostě aktivních lidí, kteří nějakým způsobem můžou ovlivňovat třeba politické věci v té vesnici je pár. Je to fakt jako by z toho hlediska jako bezvýznamný. Jsou to fakt jako reliktové etnické skupinky, které nemají vliv na nic. Oni mají, tam je jedna jediná možnost, že oni se napojují, některý ty mladší lidi z těch skupin se napojují přes internet na různé společenské organizace, které sdružují severský národy. A které jsou třeba částečně dotovaný grantama z Finska, z Norska a jsou schopní fungovat, pokud už jsou schopní jakoby vstupovat do nějakých takových globálnějších jako procesů, tak prostřednictvím těch skupin. I ty různé konference, co se tam konají a tak oni vlastně sázejí hodně na tu etnicitu a na tu exotičnost a vlastně pořádají tam etnografické konference a ten společenský život vlastně tam vychází zejména vlastně z té tradice a ze způsobu, jak tu tradici je možný nabízet jako jinde. Jo? Takže, ale třeba město Jakutsk, který má asi 300 000 obyvatel, tak funguje jako takový docela živý malý městečko, který se snaží žít vlastně západním způsobem, jo? Že tam vlastně takový ty etnický osobitosti tam člověk ani moc nevidí, nebo jenom na speciálních místech a ty lidi žijou prostě tak, jako my tady zhruba se snaží žít. Ty zpíváš tam ještě? Jo. Nicméně ten druhý oceňovaný román, Prášten, už se odehrává v civilizaci. Se odehrává částečně, rozhovorová část se odehrává v Moskvě, ta první část na podzemí Černého moře. A tam se vlastně setkáváš s úplně jiným typem člověka. Mimochodem se objevil vlastně cestář na světě. Jo, to tam je. Jako v podstatě epizodní postava. Ale zase to, co má společného s lidmi, kteří tě vlastně zajímají, o kterých tam píšeš v cestách na Sibiři, že je to hodný vypravěč, člověk, který má ohromné vypravěcké nadání. Ty jsi se vlastně přivezl, že? Jo, tady byl, jo. Na předávání cen magnézia a teda. Jak se mu daří dneska? Já zase, když je to formalita, ale přesto si ji neodpustím, já chci říct, že člověk nebo můj kamarád, o kterém mluvíme, není totožný s postavou té knihy. Jo. On je nějakým jejím předobrazem, daroval mi spoustu historek, který jsem sformuloval a vytvořil jsem jakýsi portrét. Můžeme klidně jako to považovat za portrét mého jako kamaráda, ale je to fakt jako
v tomhle případě snad to slovo není nabubřelý, je to fakt umělecký portrét, jo? Není to on. Takže, je to prostě Míťa Husek. No, prostě to je už někdo jiný a ten reálný pán teda na tom aktivně spolupracoval, to znamená, že on vlastně byl srozuměn s tím, že já jeho historky vezmu a něco z nich stvořím a bude to vlastně jako moje kniha. A jeden z důvodů byl, nebo ten hlavní důvod byl ten, že on se o to sám pokusil a vzdal to vlastně, jako, že zkusil napsat asi 3 stránky a prostě řekl, že ne. A tak pak jsme se domluvili takhle a když potom ta knížka měla tu nominaci, tak jsem ho pozval do Prahy, že vlastně i pro mě potom snesitelnější, protože ty ceremoniály jsou vždycky v něčem trochu jako divný. No. A že jich bylo, že v těch letech? No právě, no. Jako je to těžký, no. Jako člověk samozřejmě touží po nějakém uznání, ale když potom se vám toho dostane a sedíte tam, tak vlastně se jako člověk trochu stydí, protože jako je to jako divný dostávat za to ty ceny a být nějak jako společensky potom vyvyšovaný. No. Je to hrozně. Ale zase to má jako dobrý věci, protože ten Saša přijel z té Moskvy prakticky bos. Jo, prostě měl boty, ale oni neměli podrážky, jo, takže ze zhora to nebylo vidět, že nemá boty. Ale já jsem ho jako obul a oblík a prostě jsme tam šli do divadla, tak jsme byli pozváni na magistrát pražský na takovou večeři. To bylo hrozně krásný, protože ten ceremoniál skončil, nevím v kolik, třeba v 9. A pak jsme šli na ten magistrát a v 10:30 nás to tam vyhnali. Jo. Každý ještě držel v ruce nějakou housku a už tam říkali, už je konec. A prostě nás tam ty zaměstnanci vymetali. To bylo takový, já už nevím, kdo byl tehdy magistr, jak to tomu říká, primátor. A magistrátě musí se jít magistr. Bylo to tak jako ohavně nezbořilé, jako tam celá ta večeře, že jsem to byl docela rád, že jsem tam byl, že jako vidět, jakým způsobem vlastně ten pán toho magistrátu, ten primátor, vlastně si tam jako ty umělce pozve, dá jim tu housku se salamem a zase je vyhodí na ulici. To mi přišlo docela vtipný. Každá zkušenost to byla. Můžu tě poprosit ještě o ukázku z Brače. A pro vás to bude čas rozmyslet si otázky na našeho dnešního mistra. Tak já bych to přečet. To je taková jedna pasáž o učitelích, která mi vždycky hrozně líbila, tak není dlouhá, ale ji přečtu, myslím, že když už jsem na této půdě. Je to stejně legrace, ještě před týdnem bych si nepomyslel, že tu budeš se mnou. A přitom mi Světlana, sousedka ze starého domu ve Vozněsenské, říkala, že letos nepojedu sám. Na rozdíl ode mě jí z toho domu ještě nevyhnali, ještě pořád v přízemí bydlí, i když tam už má jenom elektřinu. Plyn i vodu jí zavřeli a co nevidět se taky postěhuje. Ona i těch 10 Kyrgyzů, co žijou v patře. Dům určený k demolici. Tak rozhodl moskevský magistrát. Co naděláš? Mě vyšoupli už z jara a narvali mě do té strašné metařské komunálky. Skříplo mě to pořádně, to ti povím. To, v čem teď žiju, se ani nedá nazvat pokojem. To je špelunka, vězeňská cela, korekce hotová. Naprostá hrůza. A jak z toho ven, nemám tušení.
Tohle je smrt. Cítím to v kostech. Moje další smrt se blíží. A jestli ji přežiju, to je otázka. Viděl jsem ji v kartách. Zřetelně se mi ukázala a i bez karet bych ji viděl. Světlana mi to jen potvrdila. Mimochodem, Světka umí výborně věštit z kávové sedliny. Nepamatuju se, že by její předpovědi nevyšly. Ale tentokrát, když mi říkala, že mě do Gelendziku někdo doprovodí, jsem se jí vysmál. Světko, pro Boha, kdo by se mnou jel? Mě už ze starých známých nikdo nenavštíví, jak je rok dlouhý. Všichni se dávno oženili, případně se ještě odstěhovali do zahraničí a ti, co zůstali, se starají o děti nebo o biznis. Nenapadá mě vůbec nikdo, kdo by si mohl a chtěl na mě udělat čas. A ona povídá, jen počkej. No jo, kde bych si pomyslel, že zrovna ty z ničeho nic opustíš zlatou Prahu a objevíš se v Moskvě. Bludná duše, která má trochu peněz v kapse a nikam nespěchá. Ne, Světka jako orákulum nemá konkurenci. Ostatně myslím, že bys k ní měl taky zajít. Jsi teď taky v přelomovém období, jeden životní příběh se ti uzavírá a druhý ještě nezačal a ona by ti mohla povědět lecos zajímavého. No když nechceš, tak nechceš. Vůle tvoje. No a já, když si... Ale připadá mi, že jsme teď na tom dost podobně i v tom, jak oba víme, že něco skončilo a přesto se ještě držíme toho odcházejícího příběhu za ocas. Jenže budeme muset pustit, tak či onak. Já svoje staré bydliště a ty zase Sibiř. A budeš se muset vzdát i té své Sachaljarky, přestože si myslíš, že se ti podaří dát to s ní znovu dohromady. Je to pryč, ty vztahy skončí, zemřou ti doslova a s nimi zemřeš i ty. Tvoje stará podoba. Co jiného by nakonec mohl znamenat sen, ve kterém vidíš sám sebe jako oběšence v podkroví rodného domu. Táto můj, nezlob se, je mi to velmi trapné, ale já tamhle visím. Obraz jasný jak den. Tvá stará podoba se houpe pod střechou rodného domu a v jaké se tu objevíš příště, to ani nedokážu odhadnout, pokud se tu tedy vůbec objevíš. Třeba už nikdy nepřijedeš a při vzpomínce na moje řeči jen mávneš rukou, protože budeš jinde. No a já, když si jen představím tu spoustu věcí, co jsem musel nechat ležet ve starém bytě, protože se mi do té kukaně prostě nevejdou. Neuvěřitelné množství věcí, které kdysi byly potřebné, včetně postele, rozumíš. Musím teď spát na nafukovací matraci, což je úplná hrůza. To je tak pro Kyrgyzy, ti můžou spávat na podlaze, pro ně je to běžná věc, ale já jako Rus, kde pak, to se nedá. Jenže co mám dělat? Každou noc skuhrám a kleju, ale pomoci mi není. Teprve tady u babky jsem se po dlouhé době normálně vyspal. A teda až na to rozbité rádio a tikající hodiny, to ještě budu muset nějak vyřešit. Rádio mlčí jako hrob a hodiny mě mlátí kladivem do hlavy. To říkám, aby si představil, co asi tak před usnutím prožívám. A samozřejmě, kamže putují myšlenky v takové chvíli, kdy se převaluješ a nemůžeš usnout? Zase k těm věcem, které nenávratně mizí a člověk by nad nimi řval. Jenom těch knih, co jsem musel rozdat a ještě budu muset, protože nemůžu žít v místnosti zaplněné ode zdi ke zdi a od podlahy po strop. Pojdu, to ti povídám, s každou tou knihou ze mě kus umře a Bůh ví, co zbude, až budou všechny pryč. Přitom vím, že je to vlastně dobře, protože je to možnost zbavit se minulosti, která stejně už jenom tíží, rozumíš? Jenže mě to děsí, tím spíš, že ty procedury dobře znám. Za tu dobu, co dělám metaře, jsem se už mockrát účastnil vynášení věcí z bytů v centru Moskvy, odkud se musel stěhovat nějaký starož. Jen si to představ, ty báby a dětky, co s těmi věcmi celý život žili a teď byli nuceni se s nimi loučit. Přičemž je často ani neměli komu dát a museli je vyhodit. A pak se ještě dívat, jak ty staré domy jeden za druhým padají, nevím, jestli vůbec tušíš, co prožívali a co jsem prožíval já. Naposled sundali ten dům, co mi kazil výhled na chrám Krista Spasitele. Takový paradox.
posledních pár měsíců si ještě užít krásnou podívanou. Takže, jak sám chápeš, achich ouvej, padla poslední oáza mého života, což je navíc teprve začátek velké krize. Ale snad to nebude definitivní. Snad se z toho vyhrabu a ještě něco přijde, i když si neumím představit, odkud ani co. Dělám si výklad každou chvíli, ale nesvítí mi tam nic, jenom nutnost skoku do neznáma, neboli to, co mě jako profesionálního zbabělce vždycky nejvíc děsilo. Přestože vím, že jedině v takových momentech je člověk prozřetelností veden k tomu pravému místu, které má v životě zaujmout. Jenže rozumíš. A svědka dokonce říká, že se v mém životě objeví nějaká žena, což je po mých 3 ztroskotaných manželstvích vlastně hrůza. Ale stejně jsem zvědavý, protože nechápu, jak a kde se s nějakou ženou vůbec můžu seznámit a proč se jí zachce mít něco s člověkem v mé situaci. Tím ale neříkám, že bych si dělal nějaké naděje nebo plány, to vůbec ne. To jsem vlastně ani nikdy neuměl. A vždyť nikdo doopravdy neví, co má být. Žádné plány ani výsledky nejsou zaručené. Bohové totiž velmi rádi zasahují do našich tvůrčích záměrů a rádi nás staví do situace, kdy musíme natáčet nebo režírovat něco jiného, než jsme si naplánovali. To dobře znáš. Chceš to tak a vyjde to jinak. A vypadá to pak, že jsi nešikovný, nezpůsobilý, neschopný, alespoň podle školních měřítek. Řekli ti, zatluč 4 hřebíky a ty si je zatloukl. Řekli ti, nauč se anglicky a ty ses naučil anglicky. Zejména tohle se mi nikdy v životě nedařilo. V žádné profesi. Ale kdybych v mládí mohl studovat soudruha Husserla, třeba bych z toho neměl taková traumata. Třeba bych pochopil, že je možné mít radost z vnímání a zkoumání všech jevů světa a brát je přitom takové, jaké jsou, bez nějakých předsudků. Jenže to bych musel mít jiné než sovětské školy. Mám stejně pocit, že všichni mí učitelé byli sadisti. I když něco o svých předmětech samozřejmě věděli, stejně o nich vykládali tak strašně, že nám spoustu věcí dokázali naprosto zošklivit. Úplně souhlasím s mojí známou, která to dotáhla na školní inspektorku a jednou mi řekla, že takové učitele je potřeba nejenom propouštět, ale rovnou střílet, protože oni těmi svými výklady hrozně kazí děti. Potom se stane, že prostý ruský student nikdy nebude to, o čem se učil ve škole, číst ani za nic, protože před ním ihned povstane ten příšerný školský obraz Pečorina nebo Tatiany Larinové v citronové baretce. Ale to jsem odbočil. Chtěl jsem prostě jen říct, že já nikdy nedosáhnul toho, co jsem chtěl, dosahoval jsem ale vždycky něčeho jiného. Trefoval jsem jiné cíle, než jsem zamýšlel a byl jsem z toho svého času hrozně hysterický, než jsem konečně pochopil, že v tomhle životě žádnou kariéru neudělám, když ani logickou řadu v běžné řeči nemůžu dokončit, protože často zapomínám, o čem vlastně mluvím a zaplétám se v neustálých pokusech sledovat všechny myšlenky, které se mi během řeči vynořují v hlavě. Nebo když píšu, to je už úplná hrůza. Souvětí se mi neustále větví a dávají povstat úplným labyrintům gramatických struktur, kde těžko najít nějakou hlavní niť, za to ovšem spoustu slepých ulic a mrtvých ramen, ze kterých není návratu. Proto jsem nikdy nic kloudného nenapsal, i když náměty, zvláště pokud jde o divadelní hry, jsem měl dobré. Nicméně stejně něco dělám a něco je děláno, rozumíš? A od jisté chvíle si všímám, že to, co se mi daří, je vlastně lepší, než to, co jsem plánoval. Nikoliv krásnější, nikoliv vybranější, ale lépe adaptované a pravdivější. A to se týká i divadla. Slovo pravdivější je ale třeba správně chápat, protože divadlo, které je z podstaty klam a mámení, si vždycky přálo být pravdou života a ve jménu této ideje dělalo někdy strašné blbosti. Vem si třeba naturalismus Stanislavského. Dneska už se ani nemluví o tom, že Stanislavský dospěl k realismu až po revoluci a do revoluce dělal naturalistický teátr, kde stály na scéně pravé krávy,
žrali pravé seno a srali pravá hovna. A stála tam i babka, naprosto geniální babka pro tuhle roli, kterou přivezli ze vsi a naučili jí text hry a on ho prokládala pořád samým. A to se na to vysedu, kurva, kam zas do prdele šel? A tak podobně. Takhle nemluvte, okřikoval jí. Řekněte prostě, kam zas šel. A ona na to, ale ne, to není pravda. My na vsi takhle nemluvíme. Takže s krávou ani s babkou nemohli nic udělat. Museli ji odvést zpátky do vesnice. Naturalistický experiment selhal. Něco se ale podařilo. A zase jaksi mimochodem. Vytvořit divadlo, které bylo jednodušší a jasnější a nelibovalo si v žádných efektech a paradoxech. No a podobnou cestu jsem prošel i já. Nejdřív jsem taky o všem, co se týká divadla a umění vůbec, přemýšlel moc komplikovaně. Všechno jsem chtěl mít šíleně efektní a samý paradox, než jsem zjistil, že efektnější než všeliká vykutálenost, vychytralost a jemnost je jiná vlastnost, kterou lze označit slovem jasnost. Paradox není vrcholem filozofického ani uměleckého myšlení, rozumíš? Paradox je jenom trikem rozumu a rozum často selhává a obelhává. Jedině srdce nelže, což zní jako pitomá fráze, ale jen tomu, kdo neví, o co tu jde. Takže je třeba důvěřovat jasnosti a střízlivosti. Když budeš dbát o jasnost, vznikne ti najednou i hloubka, i výška, vzniknou ti podtexty a v představení ti vykvetou květy, které si nesázel. Děkuji za ukázku. Je váš. Jak jste se dostal na Sibiř vlastně? No vlakem, no. Jaký důvod, nebo to bylo jenom jakoby... Ne, fakt jenom jakoby taková romantická představa, že pojedu někam daleko a zažiju tam něco dobrodružného. A to Rusko bylo levné tehdy a jazykově pro mě dostupnější než cokoliv jiného, takže fakt jenom takhle nejasně jsem tu měl hozený vlastně. Měl jsem načtený všelijaký dobrodružný knihy a vnímal jsem tehdy, to bylo hodně pro mě důležitý, jsem vnímal aktivity Jaromíra Štětiny, novináře a cestovatele a dalších lidí, kteří cestovali nejenom na Sibiř, ale ta Sibiř pro mě byla speciálně lákavá, ale bylo to fakt takhle náhodní a jak se to řekne, jako nebylo to nějak hloubš odůvodněný nějakým předchozím zájmem nebo studiem vůbec. Já si právě ptám, protože pro mě je taky lákavá a taky uvažuji o tom, že bych si tam vydal, takže... No, tak dneska už je to, tehdy to mělo spoustu úskalí takových jako technických, což dneska už skoro neplatí, je to jednodušší se tam dostat a se tam jako dopravy, ta zorientovat, tak složitý. Jak jsou tam vlastně jazykově, či ruštinou, nebo ovládají tam i něco jiného? Ano, ruštinou. Kromě toho tam mluví svými jazyky a dialekty, ale základní dorozumívací jazyk v Rusku je ruština. Tu ovládá kromě, jako někde v těch vzdálených oblastech na vsi se může stát, že opravdu staří lidé rusky nemluví, ale to už je fakt spíš výjimka. A jinak rusky se domluvíte i jak říkají Rusové, v tom blízkém zahraničí, to znamená Kazachstán, Gruzie, Arménie, Ukrajina, samozřejmě Bělorusko. I v Kyrgyzii se domluvíte rusky, takže je to takový rozvívací jazyk i toho blízkého okolí. Vy jste tam jel sám? Poprvé jsem tam nejel sám, jeli jsme ve dvou a pak už jsem jezdil víceméně sám. Jsem se taky chtěla zkusit zeptat. Možná, že jste o tom mluvil, tak můžeš zavěšt. Ale tak z těch ukázek pozoruji, že jakoby tam hledáte, ty postavy hledají i hodně takový duchovní smysl. Myslí si tam všechno možné, právě tam jste narážel třeba i na tady nějakého starce, moudrého člověka. Možná, že jste jako poznal něco určitě jste poznal něco z té moudrosti, třeba tak já, když je Rusko, tak si představím pravoslaví, jako starce, mnichy, ty kláštery a všechno.
A jako, co na vás třeba tak zapůsobilo? Je to tak, že tohle jste taky hledal? Určitě taky. A zase ta motivace byla asi po více jako literární, nebo zdroj těch motivací byl někde v nějakých knihách. A z toho, co jsem tam našel, jako to vlastně ono toho jako moc není dohromady a moc konkrétního o tom říct nemůžu. Asi bych spíš řekl, což je trochu legrační, že všechny ty věci se mi jako dostaly, ale úplně v jiné podobě, než bych si představoval. Že nic jako by nespadá, aspoň v mém prožívání a v mém životě, jakoby jednak jedné s tím obrazem, který to způsobil. Jo. Znamená tam, kde by třeba na začátku byl nějaký šaman, svatý stařec nebo moudrý filozof, tak nakonec člověk všechny tyhle ty typy postav nějak potká. Všichni, kteří do toho příběhu mají tímto způsobem patřit, tam jsou, ale vypadají úplně jinak. Jako plní tu funkci, jsou v té roli, ale jsou absolutně mimo ten obvykle známý typ, jako bych řekl. No. Čili já, nebo když to úplně zjednoduším, tak bych řekl, že žádného autentického šamana nebo svatého starce pravoslavného v klášteře neznám a v této podobě jsem se s nimi nesetkal. A od určité doby jsem je už ale ani nehledal, nebo možná jsem je nikdy nehledal, jo? Že jenom jako chápu, že můžou sloužit jako předobraz určitého typu postavy, kterou člověk na té životní cestě má potkat, ale nikdy, v mém případě nikdy nebyla stotožnitelná s nějakým takhle typickým člověkem, prostě, který by takhle jednoznačně tu roli jako plnil, včetně místa a kostýmu, bych řekl, a té třeba tradiční nějaké duchovnosti, nebo dokonce náboženského dogmatu, to vůbec. To mi nebylo dáno a ani jsem potom dál už jako netoužil. To říkám, to je jenom někde na začátku, jako takový mlhavý obraz. Konec konců i hrdina té knihy Vrač je vlastně svým způsobem, no a teď právě, no to slovo není, proto taky ta kniha se jmenuje Vrač, protože čeština vlastně nemá slovo, který by vyjadřovalo to, co jsem si přál, aby ten název vyjadřoval, protože slovo vrač v ruštině znamená lékař, doktor, lékař, prostě Rus nikdy nebude v tom slově slyšet nic jiného. Ale je to strašně zvláštní, protože v ruštině existuje taky sloveso vrať, což znamená lhát, jo, a nic jiného. Prostě sloveso vrať znamená lhát, podstatné jméno vrač znamená lékař. A ta blízkost zřejmá, jo, etymologicky zcela zřejmá, těch dvou slov pravděpodobně poukazuje k tomu, že kdysi ti lékaři za dávných časů léčili hlavně zaříkáváním, slovem. A to zaříkávání mohlo mít jak funkci, teda jak podobu nějaké magické formule, opravdu nějakého ritualizovaného jako mumlání. Ale na druhé straně mohlo mít opravdu i podobu čistého vyprávění, jo? Opravdu jako aktu vyprávění, který může vlastně v člověku otevřít nebo probudit nějaké věci, které by jinak on jako nevěděl. A v dobách, kdy teda medicína byla, řekněme, z našeho hlediska primitivní, tak si umím představit, že šaman, umělec, vypravěč, herec, lhář konec konců, nebo ve smyslu ten, který teda používá slovo ne k tomu, aby označoval nějaké konkrétní věci, ale aby vyprávěl nějaká bylo, nebylo. Takže tyhle ty různé profese byly vlastně profesí jednou. A že tam se někde, jako, aspoň to je výklad tady tohoto člověka, tam někde lze nahmatat společné kořeny zaříkávání, léčení a hraní, nebo umění, konkrétně zejména toho divadelního umění. Takže on vlastně v té pozici, ve které je, tak je vlastně taky za jakéhosi léčitele. Ale je to takové, jako v takovém ironickém zkreslení, že on je zkrachovalý divadelní režisér, zároveň je to člověk, který sebe sama prožívá jako astrologa a ezoterika, zároveň jeho astrologická a ezoterická vášeň
do značné míry přivedla do toho marazmu, ve kterém je, čili vlastně jeden z důvodů jeho životního krachu je právě to, že propadá různým mysticismům a takovýmhle jako záležitostem, který ho potom vlastně v tom životě úplně jako znehybňujou. A což on si zároveň uvědomuje a zároveň prostě z toho nějak nemůže ven. Čili on je vlastně vším tímto on je, jo. Ale a zároveň si to jako uvědomuje, že tuto roli může hrát. Ale pořád je to jenom netař, je to chlap s koštětem, který si uvědomuje všechny ty věci. On tam na konci